Vážení a milí přátelé, tak teta se chystala natočit tuhle krásnou, úžasnou princezničku Barunku Srdíčkovou, jo. A Barča byla na okýnku a skočila nahoru, jo. Tak já jsem ten záběr vypla, protože najednou tam nebyla kočička. A Barunka je rychlá holka kočičí, je to drobounká princezna, která pochází od Brna. A do útulku se dostala takovou zvláštní cestou přes Zlínský útuleček, potom přes Vysočinu a pak následoval příjezd k nám do Srdíčkového útulku. Pro poranění páteře, urvaný ocásek, prodělala operaci, pak reoperaci, protože se jí tam utvořila obrovská hnisavá kapsa. A my jsme se o ní obávali, ona byla takový drobítek, my jsme ještě neměli úplně největší zkušenosti s pampersáčky, jenom okrajově. A já si dodnes vzpomínám, že potom po takové té hlavní karanténě ona holčička byla tady s námi nahoře v klíčce, tam měla opravdu nachystaný takový úplně v té starší karanténní kleci, tady v hlavní kočičí skupině, protože než vůbec kočička se dohojí, tak nemůže nosit trenýrky, nemůžete jí pustit do volného prostoru, jak kterou, jo? Jak které vylučováníčko a tak dále, takže tady měla takový úplně obýváček v té kleci, jo? Tam měla i kočičí travu, všechny potřeby. Musíte ale tu karanténní klícku nebo hospitalizační klícku uklízet toto více, protože ty kočičky neví, že pod sebe vylučují a plenečka nehrozí v době, kdy se hojí rány. Jo? To prostě nejde. Ona je taková opička, velice přátelská, ale třeba nenechá se nosit, nechce se nechat nosit. A je úžasná, úžasná, krásná princezna. Má lepší vlastně vylučováníčko, že z ní vychází veškerá moč, ale kakání má takový horší. Má takový tuší bobeček vyjde a potom taková jako vomáčka okolo toho, my už jsme na to zvyklí. Protože to nekontrolované vylučování, to nepoškozuje jenom ty močové cesty, ale i vlastně to hovínko, jak se posouvá ve střevech. Jo? Tam je to vylučování je braný kompletně, jako kakání i čůrání, takže fakt to není legrace. Pak časem, když jsme vyřešili problematiku, jsme měli kočičku kastrovanou, to jsme se taky velice obávali u holčičky, jak to proběhne všechno, co bude, jak bude. A nakonec to všechno dobře dopadlo a tady vidíte, že se jí daří dobře a netrpí na záněty močového měchýře. Ty jsme prodělali, myslím, na začátku cesty a potom jenom jedenkrát, čili celkově mám takový pocit dvakrát, na nejvýš třikrát a to je ještě moc. Ale je tam to nekontrolované vylučování a ono, pokud se nevylučuje standardně, tak vždycky toto těličko poškodí a ono se to i mění, jo, nějakým způsobem se to mění i létama to vylučováníčko, že to třeba není jak na počátku a tak dále. Tak se předvádí Barunka. Takže přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.